Dneska tady jsem bez Chryse, teda bez Vargyho. A dneska tady budu točit Shake and Fidget. Mám tady 2:16 minut v náš cech. Tady jsem vás dívá 26. Náš vůdce Petr. A kdybyste chtěli, tak napište mi, on vás určitě pozve. Určitě vás pozve. Bereme od levelu. Tady se to pořadí od levelu 15, pište si, budete psát Petr nebo Patrik, protože důstojníkovi můžete i. No, co dělám do zbrojírny? Podíváme se. Obratnost 33. A jako to brnění, a nějak nemusím moc. A tady mám 3, dobrý. Síla. No tak ale mohl jsem si to koupit. To brnění taky není špatný. No, to tady máme na obratnost. Jo, tak si děláte srandu, ne? Děláte si srandu. No, dobrý. To se nebudu asi teď přitáčet, podíváme se. 54 sekund. Tak, než to uběhne, tak ty další videa budou videa ty, jak se budou zmiňovat, jak se zmínili jsme se v úvodu. Videa vstovali a na tím piláku, no, na tím žáře, prostě v žáře natočíme jaký prostě strašnýho, jak třeba o chatkách a tak. Bude to sranda. Ale ty videa budou zveřejněny, nevím kdy. Je mi tam 11:12, takže toho 12. budou zveřejněny všechna videa. No, ještě teď nevíme, jak dát, aby jsme byli vidět na tím počítači, jako v tím rohu. Tak kdybyste nějak viděli, jaký soubor nebo čím se to dělá, tak mi napište do komentáře. Dej o obratnost 24, budou se mít lepší 38. A dáme si arenu. 27. No, co jsem mohl dát? On se mě dá. Ještě něco dávno byl jsem vykraden, jo? Když tak jsem vykraden, u nás ve škole prostě jaký nubák, někrat. A je strašný lidi ve škole, ale co s tím? Podzemí. No, že jsem ani neuzlučil, že jsem byl vykradený, tak nevím. Tak zkusím, ale já si myslím, že prohrám. No, zatím si ho dávám. Ale jsem si mohl dát. No jasně, ještě by dá, ne? Jo, škoda, že nebyl lepik. Škoda. Vlastně jsem došel, co jsem furt. Ale mám to 140 nějakou, tak si to koupím. Třeba další, ne? Lepší ještě, ne? No, dobrý. Šoura tam 49. Dáme to tam. Tak, 14, prdá. 33, 13. Taky prdá. Na to dobrý, ani se čeká. Ať je dobrý. Ať je dobrý. Není dobrý. Nebo je dobrý, ale tady se hovíček. To nemám. No. Ukáž. Lepší. Ne, to nebylo dobré. Ty je dobrý. A co tady ty? Tak tyhle, no. O jedno lepší. Tak si dáme naši zlatou hospodku.
Nebo ještě něco dáme. Tohle dám tam všechno, jo? To vidíme, jo? Tady, a teď kde? Tady jsem si sebral, tady. Zase mi to nevadí. Hovnu na zlaťáku. Kdybyste chtěli, aby jsem točil Shakelens vidět, tak mi napište do popisku videa. Ne popisku videa. Komentáře videa a můžu klidně točit. A jestli ne, tak mi napište do videa. Napište do videa, do komentářů, jestli už nemám točit. Tak já si myslím, že už tohle ten díl mohl skončit. A ne, ještě ne. Dáme zrušit. Dáme podzemko. Tady. Za hobíčko. Pojď. No, ten mě asi dá. Ten byl jako dobrý. No. Sama, kdo ti nepovedl sluchátka? Nevadí. Co jsem moje sluchátka? Tak... No. No tak jo. Máma se přišla moje mamka. Takže, sorry. No, to jsem baterie. To vyslali baterku, teď je to k ničemu, proč ta je taková. Tak pro tento díl by to mohlo stačit. Tak, tento díl by to stačit a ahoj.